Morsmorde! Čau, jes, ahoj! Na základě všech předchozích videí z Harryho Pottera jsem se rozhodl, že vám dneska ukážu, který všechny věci mám z Harryho Pottera. Naprosto jednoduchý, bude to taková ukázka všeho možného. Na začátek bych vám ale chtěl říct, že strašně děkuju za to, že už vás je tady tolik. Takže tohle je takovej speciál, ačkoliv trošku předčasnej, k 700 odběratelů. Moc si toho vážím a doufám, že takhle to půjde dál, proto si troufnu jednu takovou maličkost. Mezi věci, které si dneska určitě ukážeme, bude patřit tahleta Bertíkova do prdele, krabička Every Flavor Beans a čokoládová žabka a karty z čokoládové žabky. Tohle jsme si společně vyráběli ve videu DIY. Jak jsem říkal, do it yourself. To video najdete v popisku tohohle videa, anebo tady na kartě. Určitě si na něj klikněte, podívejte se na to a pokud u dnešního videa bude víc než 15 lajků, tak si uděláme DIY druhý díl. Ale jenom v tomhle případě, protože já nejsem úplně zručnej, což ostatně v tom videu uvidíte, takže se budu muset hodně přemáhat a vy mi v tom pomožte. Děkuju a teď už jdeme na to. Na samotném začátku tohohle videa jste viděli tohle. Ano, je to tam, je to tam. A viděli jste tohle. Obě tyhle věci jsou z jedné knížky. Harry Potter filmová kouzla. V téhle knížce je těch věcí daleko víc. Kromě toho, že jsou tam zajímavosti o celém světě Harryho Pottera, tak je tam taky třeba takhle letáček z mistrovství světa ve Fanfrpálu. Myslím, že je tam letáček u Borgina a Bergse a tak dále a tak dále. Spousta zajímavých věcí. Tady jsou některý z nich. Dopis pro Harryho Pottera z Bradavic. Samozřejmě ten dopis vevnitř i je. Je to teda, bohužel v angličtině, nicméně je tam autogram profesorky McGonagallové. Naprosto skvělá věc. Všichni studenti se podrobí prohlídce nedovolených aktivitách. Nejenom tohle prohlášení, ale taky tohle, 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 a to už je to první, a tohle. Umbridgeová. Strašně by se mi líbilo třeba v tom DIY si na tohle vyrobit ze dřeva prostě vyloženě takovej ten, takový tu střížku, víš, ten rámeček. Přiju. Abych mohl na ministerstvo kouzel, tak jednak musím zakrýt tuhle věc a jednak musím mít tenhle průkaz. Doufám, že mě nebudou kontrolovat, protože ten průkaz patří jakési Mafaldě Hopkirkové. Slavnostně přísahám, že jsem připraven ke každé špatnosti. Wow! Pobertův plánek z Bradavic. Absolutně se v něm nevyznám, ale to nevadí, protože já se v mapách celkově nevyznám. Takže beru to jenom tak, že je to prostě Pobertův plánek, The Marauders Map. Marauders Map? A je určitě jako brutálně dobrý, brutálně skvělý. Tady držím hůlku. Tohle je jedna z hůlek, kterou mám. Tahle byla v šachové kolekci Harryho Pottera, nicméně, no ty figurky taky někde mám. Já jsem jich ale měl jenom pár, jo, to, takže maximálně 4-5 čísel. Když je najdu, tak možná příště, no. Ale hůlek mám víc a pokud chcete vědět jaký, tak se určitě podívejte na video, co mi karanténa dala a vzala. Tam je totiž rozbaluju v unboxingu. No a čím se rozhodně musím pochlubit. Je to moje novinka a je to dárek od Faninek, tak je tahle hůlka Lenky Láskorádový. Mimochodem, hůlky se dají vyrobit taky. Nebudou sice až tak dobrý. Můžeme to zkusit v DIY. Mystery Mini a všechny ostatní popky uvidíte v mém videu, kde kompletně odhaluju svoji sbírku. Takže ty tady dneska opravdu ukazovat všechny nebudu, jenom takhle jako na kukačku, tohle je Gringotův drak, jo, nebo drak z Gringotovy banky. A
Tahle figurka je naprosto skvělá a speciální v tom, že jsou to vlastně 4 figurky v jednom. Drak, Harry, Hermiona a za nima tam vzadu ještě Ron. Já vám ho vydám z krabičky. Takhle skvěle udělaná popka, teď už tam vidíte i toho Rona. Myslím si, že za tu cenu, myslím, že jsem ho kupoval za 900 nebo za 1000, no, ale rozhodně to za to stálo. Je to speciálka samozřejmě a je to, myslím, že z edice Filmových momentů. Asi jo. Každopádně, co jsem vám ale ve videu o popkách zapomněl ukázat, tak jsou dvě úplně malinkatý popky. Spíš takový jakoby klíčenky. Ron v Hábitu pratety Tessie, Boogert Snape. Takže Snape jako bubák, nebo respektive bubák jako Snape. Těhle malých figurek mám víc, a to proto, že jsem je měl v adventním kalendáři. A pak mám takovouhle tušku z Harryho Pottera. Já s ní teda ale nepíšu, jo, protože... I když vlastně proč bych nemohl? To, že je vevnitř náplň, nikdo nevidí. Liboli bombonek? Liboli. Okay. Tenhle mozkomor mi dohlíží nad celou poličkou popek. A vedle něj většinou stojí tenhle skvělý bradavický hrad. Taktéž od Faninky. Ten dokonce svítí. To, že mám z Harryho Pottera knížky, nebo DVDčko, respektive DVDčka, protože v tomhle boxu jsou všechny filmy, tak taky mám takovýhle blok. Ale to nemusím zmiňovat. To by totiž měl mít každý správný fanda Harryho Pottera. Samozřejmě pak mám taky několik plakátů. Z těch, co vám ukážu, tak je to, no, možná vám ho ukážu. Have you seen this wizard? Sirius Black, pohřešován z Azkabanu. Těch plakátů mám samozřejmě daleko víc. Nejvíc samozřejmě z Harryho Pottera a relikví smrti. Takže jenom v rychlíku, tady některý v detailu. Ke knížkám bych rozhodně ještě zařadil tyhle dvě. Už jste je u mě několikrát viděli, protože z nich čerpám informace do videí, takový ty zajímavosti. No a nicméně v nich jsou taky různý speciality. Nejčastěji tam najdete třeba samolepky, nebo takový prostě malý letáčky. Tohle je o zvířatech, tam jsou myslím i jako pohlednice těch zvířat. A tady se to taky míchá s fantastickýma zvířatama a Harry Potterem. Rozhodně hlavně ty zajímavosti, to je myslím základ pro všechny tyhle ty knížky, všechny dvě. V jednu chvíli jsem držel v ruce tuhle kartičku. Tohle je originál Harry Potter z takových těch čokoládových žabek. Ovšem, my jsme si v DIY vyrobili svý vlastní kartičky. Tady vám je teď všechny exkluzivně ukážu. Z první krabičky vylézá i čokoládová žabka, kterou nehodlám sníst. A pod ní samozřejmě fokro. Už první várka kartiček. Sirius Black. Vincent Crabbe. Flair de la Cour. Mezi kartičky rozhodně museli zapadnout i všichni zakladatelé Bradavic. Takže tady první Rowena Ravenclaw. Samozřejmě Rowena z Havraspáru. Rita Skeeter. Rita Holoubková. Helga Hufflepuff. Helga z Mrzimoru. Druhá zakladatelka. Dean Thomas. Salazar z Miozel. Přiznejte, že si určitě nepamatujete, jak se jmenuje tahle postava. Já vám to řeknu. Poppy Pomfrejová. Horácio Křiklan. Cedric Diggory. Na to, že postavu Cedrika nemám moc rád, tak tuhle kartičku jsem si oblíbil, protože jsem zvolil moc pěkný obrázek. Moc se povedla. Rubius Hagrid. Klíčník a šafář v Bradavicích. Cornelius Popletal. Neville Longbottom. Seamus Finnegan. Nemusíte se bát, rozhodně jsem nezapomněl ani na Golden Trio, ovšem Hermiona se mi teď někam ztratila, ona tam někde bude. Tady je zatím Harry Potter, Aaron Weasley, Oliver Wood, Lenka Láskorádová, Peter Pettigrew, Pomona Prýtová a Filius Kratiknot, Filius Flitwick, Percy Weasley. Ano, i Percyho jsem zařadil do té sbírky karet. Draco Malfoy. Ten tam rozhodně bejt musel, stejně tak jako následující Minerva McGonagallová. Gregory Goyle.
Tam jsem ten obrázek trošku nevychytil a useknul mu hlavu, ale u Goyla to fakt nevadí. Rufus Brousek. Mafalda Hopkirková. Jsou to sestřenky, vole. Segry. Padma a Parvati Petilovi. Já jsem je prohodil. Takže tady je sice napsaný Parvati, ale tohle je Padma. No a tohle je samozřejmě Parvati. U Freda a George, pokud byste se na tu náhodou chtěli zeptat, tak u těch se mi povedlo na poprvý je neprohodit. Tohle je George. Fred bude v druhé části. Stejně tak jako v druhé části bude i zbytek. Jak to vyjádřit? Další Tom Rado. První krabičku nám zakončuje Albus Brumbál. Ve druhé krabičce mám jejich zbytek. Pojďme je rychle sfouknout. Můžete to rozhodně brát jako takovou inspiraci, jaký kartičky si vytvořit vy. Doma. Sami. Argus Filch. Ginny Weasleyová. Slíbený pokračování Toma Radla. Lord Voldemort. Zlatoslav Logard. Xenophilius Láskorát. Lavender Brown. Levandule Brownová. Madame Hůčová a její pravé jméno. Rolanda Hůčová. Tak schválně, napište mi do komentářů, kdo z vás si až doteďka myslel, že její pravý jméno je Madame Hůčová. Severus Snape. Chochang. Cho Changová. Batilda Bekšotová. Remus Lupin. Alastor Moody. Má velmi oblíbená postava. Aberforth Brumbál. Fenrir Shadowhand. Sibylla Trelawneyová. Arthur Weasley. Garrick Ollivander. Doplníme Golden Trio. Hermiona Grangerová. U tý bylo obzvlášť těžký vybrat obrázek, protože jsou všechny prostě božský. Tady už je dvojče George Weasleyho Fred. Narcisa Malfoyová. Kingsley Pastorek. A jak už víte z Asku, má nejoblíbenější postava je Bellatrix Lestrangeová. Pokud jste Ask neviděli, tak se na něj určitě podívejte. Olympa Maxim. Myslím, že jsem odpověděl na všechno nejlíp, jak jsem mohl. Lucius Malfoy. Je to. Igor Karkarov. Jedna z mých nejkrásnějších kartiček. Imelda Staunton jsem chtěl říct. Dolores Umbridgeová. Nymphadora Tonksová. Blížíme se ke konci. Profesor Quirinius Quirrell. Bill Weasley. Ufňukaná Ursula. Viktor Krum. Molly Weasleyová. Barty Skrk. Junior i senior. V obráceně. Možná jste si dopočítali, že někdo ze zakladatelů Bradavic chybí. Godric Nebelvír. Brumbál nám zakončuje i druhou krabičku. Ještě ne, ještě jedna karta. Brumbála jsem si totiž dal i jako Richarda Harrise, protože na něj se nesmí zapomenout. Poslední, kdo nám to zakončuje, je postava, kterou jsem si tam dal do počtu, ale při vyhledávání jsem zjistil, že herečka, která jí hraje, je fakt kus, takže jí asi pošlu žádost o autogram. Pansy Perkinsonová. Jedna z nejlepších, nebo jedna z pobočnic Draka Malfoye, samozřejmě studentka z Miozelu, a pokud nevíte, tak je to ta, která v posledním díle ve Velký síni křikla, no tak chytěte ho někdo, že jo, blablabla, a přišla McGonagallová, že jo, a řekla Filchovi, ať odvede slečnu Parkinsonovou i zbytek z Miozelské koleje z Velké síně. Já vám moc krát děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem. Pokud se vám líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, protože pokud jich tady bude 15, tak se hecnu a udělám DIY druhý díl. A co vyrobíme, to mi klidně pište do komentářů. Rozhodně mi napište taky to, jestli vy máte něco z této sbírky i ve své sbírce, nebo co si třeba hodláte pořídit a tak dále a tak dále. A pokud nemáte ještě odběr, tak ho sem dejte, protože díky tomu vám žádný další video neunikne. Děkuju, mějte se pěkně, čau es!